Pane náměstku, Rada Libereckého kraje projednala výběrové řízení na autobusové dopravce. Jak to proběhlo? Už je výběrové řízení definitivní a může se začít vybírat? Tak na základě výsledku projednání v zastupitelstvu Libereckého kraje, kdy zásadní věci byly schváleny 35 hlasy napříč politickým spektrem, jsme ctili toto zadání a našemu administratoru veřejné zakázky Kuredu LK jsme schválili úprav zadávací dokumentace podle těchto kritérií. To znamená, žádný změn již nedoznalo? Je to v té původní podobě? Je to v podobě, kterou odsouhlasilo zastupitelstvo Libereckého kraje. Mohu se zeptat, jak proběhlo projednávání, respektive jestli byly nějaké návrhy na změnu a jak proběhlo hlasování, jestli to bylo jednomyslné? Já se domnívám, že tato zakázka samozřejmě má spoustu různých pohledů a na každé kritérium se dá dívat více pohledem. To znamená, že tato zakázka není určitě z těch lehčích, naopak z těch složitých, kde dbáme i na návrhy odborníků a i projednávání této veřejné zakázky i v konečné fázi znamenalo, že někteří přicházeli s návrhy ještě dodatečných úprav, ale které by znamenaly opětovně vrátit tuto dokumentaci do orgánů zastupitelstva Libereckého kraje. Prozraďte ještě, jak proběhlo hlasování. Návrh zadávací dokumentace byl schválen 6 z 9 přítomných radních Libereckého kraje. Druhé téma, kterému se Rada Libereckého kraje věnovala, bylo zateplení středních škol. O které jde a v jakém horizontu se uskuteční? Tak my jsme podali projekty do operačního programu životního prostředí, kde hledáme zateplení, čili zateplení fasády, výměny oken, třech objektů. Dva objekty jsou jedné školy v Liberci, je to škola střední škola strojní, stavební a dopravní v Liberci, objekt Truhlářská A a Truhlářská B a vedle toho ještě další projekt týkající se zateplení střední školy gastronomie a služeb Dvorská v Liberci. Řekněte, kdy přibližně se školy za zateplení dočkají? Podmínka 44. výzvy operačního programu životního prostředí bylo, že projekt by se měl realizovat v letošním roce, čili zatím pracujeme s harmonogramem zahájení a dokončení v roce 2013. Děkuji vám.